hrát na ovladači, vůbec budu mít pistole, začne s tohle. A neříkám, že to budu. Pozor, abyste neumrli. Já jsem tady Thank you.
byla přesně na tady. A ten se nevypítal. Je tomu zmrzný, ne? Perfektní. To vypadne na krajinu z velký. Aby se mi to nastakovat tím způsobem, když je budu mydlet, by mě neměla ukrývat tolik stavina. Tady je někde zkratka, já o ní nevím. Já jsem zbytečně moc dlouho, protože nechci rozkat. Jdeme na další, jdem to vyzkoušet na 50, snad to někdo přijme.
Dneska, jo? Ten si mě nehrál. Thank you.
nevypadá to tak zle. Co bych si vzal? You need some charged aether to take back with you to Ramsgate. And watch out. Frostbite can set in faster than you think. Kritický strike, Frostbite pro všechny slayery a malé. Jsem ještě neměl, pojď. Malé behony asi. Take this boon. When you do great injury to your foes, your allies will grow stronger. A bude střílet. Jasný. Takže mě sejme. Mě pácne, že jo? Stačil zase uskočit. Než to natáhne. Pojď pryč. Dobrý, no. Chargeuješ. Vůbec to není marný tohle. To palice, ale já jsem s tím marný. Já ten mi dává. Tak to tam nedojdu. Kam utíct, Stepko? Prečíc. Já jsem high. Jasný. Zrovna ty tady musíš smrdět. Bingo. We lost this battle, but not the war. Your airship is inbound. Zrovna on tady musel být. Při nějakých 26. Ta zbraň mi to určitě nepřidalo nic. Tak, no. To to načetlo rychle. Tak kde to mám? Proto. Budem tu potichu, že? Tak radši kdyby šel někdo. Zkusím ještě jednou. To někdo přijme.
Dragon, ten by asi nešel. O, to zkusím poslat. You have my attention, sweetie. Čo mám nejmíň? Asi těchhle těch... Blitz toniku. Teda Frenzy toniku. Remember, use it if you need it. Not great, but not bad. Go on, I'll be here. To totiž já mám ještě slabý build, že jo? Tady něco... Ten Berserker, ale teďka který? Ta palice je slabá, jo. A je jenom na dvojice, kdyby byla na trojice, to taky venčím, menším. Zkusím to skipnout. A to nepojdu znova sám. Já mám takový menší dilema. Have you news? Rozhodně bych chtěl mít ty legendární všecky, jo. Počkej, kde ono to je? Tady odsaď. Tady to mám, jo. To mi taky dalo zabrat ještě předtím, než se to tady hodně změnilo. Tohle třeba Chronovír, na tom jsem byl jenom párkrát, jak můžete vidět podle pravé strany. A ostatní nemám, že jo. Takže tak. Je zase sám? No to dopadne. Jo, ale to je 1.13. Tak to bych měl dát. A myslel, že jsem dal 1.50. I'll do what I can to help you deal with the frostbite. Take shelter in the areas of Warm Sky Slayer. A zase je tady. Až to bude vybroděný, tak to bude dobrý build. Ty to nedokončili. Se po každý chová jinak. Já se mu jenom škrábnu. This is how we will take back Skaldaskar. Without fear and with victory burning in our hearts. Aspoň trošku tu palici vybrodím. Tady moc není.
only if you inspire them with your prowess in battle. Shriek a Gnasher zase. A combination. Tak teďka budeš lítat schválně, abych tě nemohl trefit na poprvý. No jasně. Já tam nevidím, já jsem si měl vzít ten shield. Ta sova je dočerná. Uhni. Ty vole, to si dělá prdel. Odejdu odsaď, jo? Tak 42. Uvidíme. To je výzva. Která teďka skončí. Pojď sem. No ona mi schválně přeletí, pojď. To tady je náhodně, že jo? Tyhle je za polovinu nebo kolik. Postuj ty potvoro jedna. No. Díky za dvě sebrané injekce. Už jsem mohl být dávno pryč. Košaj. Po mě teďka drápne. Jasný. A po druhý. Nevidím oši. No tak to nevím. Ty vole, jít se ohnul. Mě to nenechá dokončit vůbec. Ty vole. To je jenom devítka, jo? Takže já zapomněl, že ještě běžím. Neuhejbej aspoň, já ti můžu natáhnout. Tak poslední. Se zdrhá. Ne,
ale už. Ty vole! To nedokončím, tak nevylezlím zbraň, že jo? To bude obsát. Jo, jsem mimo, okej. Okay. Zase kvůli tomu skřípne. A je to jasný. Tak to bylo těsný. Nezdrhej ty vole! Jsem v kýblu. Tak je ze mě kus ledu. Tak, teď ho musím rychle dodělat, jestli se mi to podaří. A nebo taky ne. No tak ty vole! A je to. Čau. Ty krávo! Uf. Nevím, jestli se stihnu vyhýlovat. Toho košaje se tady nečekal. Umbrelu. A když bych to měl stihnout. These spirits will offer you a little extra protection. Dobře. Rychlejší běh. Jen málem spadnou dolů. Zajímavé, jak se tam můžou dostat, já to zkusím. No, teď jsem zabrzdil, no. A nebojte, když spadnete do vojedu, tak vám zůstane to, co jste měli předtím. Takhle je to rychlý, jak čuňas. Ty krávo. Ten Razakir mě tady irituje. Wow! That's a victory, Sky Slayer. Crossword and scouts tell me the way is clear again. And your bosun says the ship can't hold much more charge aether. Head it to your position now. Takže spalice neumím. Tak teda čuje. Hodně hustě. Teď bych tam toho Razakiriho neroštípal. Nepovedl se roštípat, stačilo, aby mě seknul, nebo se povotočil a bylo hotovo. Ale level 2. Ok, escalation. Aspoň na tu 16.
Account. Takhle zkusit Terovo. Musím solo vidět. No to když už máte na takovém vysokým. Tak už vám to tolik nedává. Dobrý no. To teda nestačí. Je mi něco, co můžu splnit. 6 neutrálních radiant. Zabrzdit, to by se mi mohlo podařit. Spalit se i rozhodně asi. 15 000 easy. Tak, Bounty Hunter. I takhle můžete levelit, jo, pokud máte Hunt Pass hotový. Yeah. Dobrý, já mu chtěl obtáhnout ucho. Vidíme, jak je tohle špatný na to, na Teru. Totiž dřív se to levelilo úplně jinak, jo. To je prostě pozabíjeli. Tady ten Ember, tyma, jak je tady dlouho budu honit, hej? Dobře, to bylo náhodně, pozabíjeli prostě takhle ty Embry, Slayery a Behomy. A museli jste si sudat určitý čas, jo, ono to teda funguje. Nevím až na to, že jsou ty Hunter Sparky, nebo... Kurňa, špatně. Těžko se do něj dostat, no. Já ho můžu dodžnout, ale... Já to nedělám, on mě tady ufackuje, že? Ty vole, teďka jsem si šel pro Mountain. Skáče jak zajíc a to ještě není všecko. Vždycky příběh neuteče. Pak vám sem třeba něco pošle. Lepší, když ho chcete praštit. Nebo energii. Tak ty vole. To potřebuješ jenom pořádně ťuknout, no. Jsem to říkal. Tohle palice, než jsem získal, to také bylo, to. Nevím, jestli se v dnešní době dá získat, to není legendární, ale jenom epická. Takovýho materiálu. Takže, co si tam dáme? Hunter.
Lifesteal tady je plus 10%. Okay. Vyšší level, tím rychleji slevlíte, ale musíte si dávat tím větší pozor. I když jdete třeba jenom na trojkovýho Embra, tak můžete dostat pěkně za většinou. Kurňa, já to nemám dobytu. Ej, se ojebal, ještě tady je tahle mrcha. Mrazivá. Dobrý, tak půjdeš první, jo. Ne, smí mi utéct. Ona mi asi uteče. Dobrý, už jsem dole. Tak pojď. To je ten. Že stihnu jednu ránu. Hodný kluci, fakt hodný. Jak bez skalečnu nemůžete vybírat bounties, jo? To je mimo escalation. To je nic pořádného pro mě není. A je. Spor čarok. Jo. Tak jestli se mu hned nedostanu na kůži, tak jsem chudlo. To přerušovat. No a ještě ty první. To je jenom devítka, jo? A jak si ten Volter? Dobrý, dobrý, a ještě tady má kyselinu. Co mi to pořád užírá?
píči, jo. Lantern ability, garance 300 zdraví, shield na všechny slayery pro po 15 sekund. Nevím, kolik teďka mám. A je, dalšího psavec tam je. A ještě kombinace Grashera. Sportrek Kembra. To je pěkná můra. Skáče strašně všude. Běhá, to je hrozný. Tady ho máme. Ne, tak není či... Jednoduchý s ním vypořádat. Ty vole, já tam nevím. Dobrý. Nemusíte jako první, když tamhle Grashér zůstane. No nebo půjdu já. A už jsi připojil do party, jo? To je cool. Ty vole, tak kam máš mám jít? Na zahrádku? Já si jdu odpočinout, jo. Ah, mám ho. Nečekal, že mě to ještě zasáhne, no, teďka budeš plácat, já vím. Já mu nemůžu teďka naložit. Budeš chlastat. Ani auty. Tak, gotovo. Tam, tam, tam. A někam doběhnu, když je to jenom na 13. On the scanner beyond this island. This is your final battle. This time. Oof. 1280. A tady se právě vyplatí ty mince, no. To je právě to. Takže 17 bych měl mít teďka na palici. Dnes jsem si na pití. Tak už se načti. Já si tu budu malovat. Pa pa ra pa pa. Tu ješ. Možná to ještě umím.
Tak jo. Ne, ne. Ne, ještě jo. Ej. No taky ne. Takhle jsem tu chtěl. Samozřejmě, kdybych měl Battle Pass, nebo Hound Pass teda, tak dostávám 20 za každou stovku, jo? Ale takhle dostáváte 5 a jinak koupil jsem si dva sloty, takže 200 dostanete a 950 stojí základní a pak už nemusíte kupovat, že si na to našetříte. Ale to je pak podmínka, že musíte hrát. Takže kolik já mám toho? 760, takže 200 jsem asi dostal. No dobře, tak 17 tam není. Já doufám, že mi nespadnou stream. Dostalo by blbne, ne? Teda, až budu mít těch sparků víc. Ale dobrý byl, já si nemůžu stěžovat, je docela v pohodě. To prostě nejse to dočte. Takže abyste věděli, o čem jsem mluvil, když jsem se zmiňoval o tom kraftění, o tom brnění. Tak to je tohle. A to bohužel kraftit zatím nebudu. Nějaký phalanx, nebo jak se to vyslovuje. No hnívej. Celý brnění. A vedlejší kovář po mně myslím chce zbraně, nebo něco takového. Takže to je. Ale jako vypadá to hezky. Víte si, že se tam můžete upravit. Já to měl co vůbec. Pomný zůleč. Redukce cooldownu. Omnisell ability B, nevím teďka jestli je V, ne to není vlastně, 8%. Tohle bych si mohl vycraftit, jo, ale já chci ty chainblady. To je flat footed. Úžasný dodging. Garantovaný, nebo jak je to, plus 15% rychlost pohybu po dobu 10 sekund. Lépe vám to nepřelouzku. Happy hunting. Kastní lov. No to uvidíme teda. Takže. We'll await your words. Okay, okay. Teďka nevím, co to po mně všechno chtěl vycraftit, jo. Tady od něj tyhle chainblady. Je úplně všecko. Palici. Sekiru. Meč, jo. A já to člověk má brát? Goodbye! And good fortune. Zdar. Dám ještě bounties.
Tohle splním rozhodně, to není problém, něco podobného. Já mám 4 a pak kapito. Co je, to nikdo nehraje teďka. Už to skipnu. A já to zkusím sám. Přeskočíme. A vždycky se dávám, když je krásně. No ať tam jsou lidi, prosím. Rád bych potřeboval rozštípat ty nohy a hlavu. A pak celkově, aby měli úspěšný lov, že? To je těžký se tam dostat samotně. Ne, už zase sám. Tak jo. Jdem to zkusit. Můžete samozřejmě někoho přizvat, ale on vám to nemusí přijmout. Nevím, jestli se mi to bude dařit, jo? Tady pan Gnasher zase. Gnasher. Hnedka pošle. No ať se mu hnu. Tady hejká zase, ježiš, on si přivolal posily. Airblade! Když to nestihnu, tak umrznu, že jo? Ale to víte už. Schválně, obsah. Dobře. Dobrý, mám ho. Hodnej kluk. Teď něco pořádného, prosím, aby tam bylo. Critical šance. Dobře, no. Už tak aspoň nějaký materiál. Ale no tak, jsem je sport, track and breath. Říkám, já to budu prčit, tohle umrzne. No to teda... Oh! Ne, na vysavače!
To je nové. No a ještě fackuje. Takže nevím. Zde rány. Zde padne vedle. Mohl jsem dostat horší kombinaci. Tyva, těsně jsem uhnul. Já jsem pořád v té vodě. Dobrý, teďka mě ještě vyspíjej. Se odsaď nebudu dostat, ej. Tak, fajn, ještě tenhle ten šipák. Dobře. Tak, když vám dojde energie. Jsem ho, nezdrhej teďka. Tak když vlátím do plechu. Ty vole, já zmrznu fakt asi. Ne, zrovna zdrhneš. Dolej! Ty vole. Jsem zmrzlej. Dobrý. To je druhá šance. Ujoj. No když bych to zvládnul sám, tak budu sám na sebe hrdej. Takže... hotshot, to nevím, no. You have courage, but don't be a fool. Warm yourself against the frostbite near the safe areas before it's too late. Já už běžím, nebo já vím, že to je zmrzlý. Riftstalker, Herioty, no dobrý. Hrdinský starý, bla bla bla. Ještě tam budou lighting starý. Wow. Dneska se podíváte možná i do zaděsí. Držte palce. To je 1.30, s tou jsem ještě nezápolil. A už začíná. Tak
všichni goši guten tak. A já jsem v ripu. Na to tady už stojím, ale spíš asi ne. Kuklo! Odsem ty. Tam nemůžu moc. Better Blade. Chcel dostat tu? Ty vole. Dávej! Už je čas! No a je to. Takhle to dopadne. But not the war. Your airship is inbound. Oh. Škoda. Nevadí, ale proč ne, že? Bylo to dobrý. Jo, Umbrella, no. Hlavně, že mě tam zatáhl do té svý, do toho svýho. To bylo on, čo? Tak už se načti. Doba. No víte co, já si půjdu vylepšit ty Chainblady z 20. Teď vám zkusím ukázat, jak to funguje. Když můžete. Reforge, jo, 594, jasně, to je na další úroveň. Tak a teďka mě to nepustí tam, kam mě to pustilo. To podívám sem, že to přibylo. Jo, ještě pak jednou a otevře se mi tady to. Dobré, no. Tož nevadí. Teďka nemůžu žádný escalation. To uvidíme. Kačkový nechci. Musím zimní. Ale se můžu vylevlit. Jasně, chci vstoupit. Nemáš na to zbraň. Nevadí. Tady vypadá. No ještě není hotový, jo. To se nepovede. Tak a teďka už můžu tam chodit, pokud, jak jsem říkal, se budu dávat pozor.
a správně hitovat. Rozhodně to jako kdybych hrál, já nevím, plácnu, teďka mám zbraň na dvojce opětovně, ale z vyšší kadenci, jestli to chápu správně. No, to je jako kdyby šel proti 20. Se uvidí, no. Nemyslím, co si vzít. Only fools tried into Skaldaskar unprepared. The cold is bitter. But there are ways to keep your Sky Slayer blood from freezing. Watch for the fires. Avatar Destruction. Myslím tohle. To je taky nějaký kritik. Otravná sova, která mě může rozkachnit, jo. Ne, první rána vedle, to začíná špatně. Krás, to nevím teda. No, nevědím přes to. Jo. Musím dávat pozor na ty shieldy tady. Jak by to poskočilo pěkně. Samozřejmě máte tady pak banket, to jsou ty čárky dole a to můžete na expert. Pak to je pro reforge note. Dobře, tohle se rozhodně teďka bude hodit. Ale ne. Aby jsem tady nečekal. Kombinace. To uvidíte hnedka. Ušel jsem z kratku. Máte oba, nezlob. Pojď sem.
Jaj. To něco dělá. Tady je ohledně rychlosti pohybu 50% redukce sprintu. Ground kritik. No tak. Po 5 vteřinách. Jsem ještě taky neměl. Aspoň zjistím, co to dělá. Nevšim, kdo tady je? Ale ne, ty jo. Ale. Takhle mi vždycky uteče. A nebo mi je rozkach. Děláš prdel. A se může taky chytit, no. Od sem, hajdu. Není blbý, víte? Dobře, to se povedlo, i když se mi to nepovedlo. Pojď, skoč ty! Mě zpomalil. Dělej, vstávej. Dělej, nezdrhej nebo zmrznu. To je v prdeli. It's finished, Sky Slayer. The behemoth has fallen. A mighty victory indeed. Dělej, utíkej. To bylo ochlup. Asi nestíhnu srovnat. To je rychlost, já to nestíhám jako. I think this is as bad as it's going to get, Sky Slayer. But don't expect these behemoths to go easy on you. Behemoths don't do that. To bych se tady taky nečekal. Samozřejmě já se můžu jít ohrát. Možná. Radši kdyby dostali oba. Dobrý.
Pojď sem. Uhni. Ty vole, hoši. Kde to má? Ne! Do prčic! No a ještě mě zasáh. Solo! Jsi na vás pěknou oba. Dobrý, ten je hotový, ještě ona. Ale ubrznu. You found will power your city for some time. It's time to go. No, tak to bylo, že? Podíváme, co jsme získali. Tady ta je taky otravná. Tady je Lyra, nebo tak. Má název. Zpívá. Možná to jsem ukázal. To měla být kytka, jo. Velmi náročný. To je, dočteš se. To můžu převezmout. Jsem se ani nepodíval, koliká teď to mám už. To je doba. Tak, skoro pětku mi to dalo, jo. Pak jsem splnil, nesplnil. Ještě počkám.